Ahoj, já se jmenuji Tomáš Konupka a tuhletu předělávku písně František od Buty produkuju. Já jsem Orion z PSA a já tady tu předělávku zpívo repuju kazim. Tak to si vzpomínu naprosto přesně, co jsem dělal na podzim roku 95. To jsem někde běhal po nocích a čmádal se grafity. Rozhodli jsme se ji úplně předělat, ale jediný, co vlastně jako se předělat nedalo, byl ten text. Tak ten jsme nechali, jak je, ale mám pocit, že Michal tam stejně malou úpravu prosadil v refrénu. Je to tak? Úplně maličkou takovou. Já se těším na verzi od Kata. Tak když ty Kata, tak já se těším na verzi od Katarzie a na verzi od Romana Holýho. No, to by myslím stačilo.